Ahoj, já jsem Snake a vítám vás u další epizody Let's Play na hru The Last of Us. Minulý díl byl hrozně smutný, jako hrozně emotivní. Vemte si, my jsme neměli vlastně ty nový přátelé, které jsme potkali. A jestli jste viděli minulý díl, tak víte, jak to skončilo. Já to snad ani nechci říkat. Jo, pokud chcete vědět, jak to skončilo a neviděli jste to, tak si pusťte minulý díl. Protože to bylo fakt hrozný. No nic, každopádně my už jsme zase jenom ve dvou. A putujeme dál tady tím světem. Nechci jít prohnilým, protože ten svět vypadá krásně, když se vem, ta příroda žije dál úplně bez problémů, jako bez nás. Jo, spíš jenom zničenou civilizací, takhle bych to nějak nazval. Hele, tady máme nějaký věci, vidíš to. A co bývám, jestli ještě nemůžu něco vyrobit. Lékárnu si můžu vyrobit. Jo, ještě se chci podívat, jestli... Ne, ještě toho má málo. Tak jsme u toho mostu, u toho... když jsme u toho výška. Počkej, jak se tam dostanu dolů, aniž bych se rozsekal. Jo, tudy. Počkej, jdeme tudy nebo tudy? Ne, tady bychom se zase rozsekali, takže... Takže tudy. Počkej, já se ještě podívám, jak jsme na tom s municí. Takže do revolveru mám 5. Do Coltu máme 8. Tady puška 7. A luk máme 5. Na takovou rychlou obranu by to stačilo, ale žádná velká přestřelka ani invaze. Čtu titulky, ty vole, vůbec jsem nekoukal. Kudy jdu? Nebýt tady to, spousta těch nakažených a lidí, kteří nás chtějí zabít, ty vole, tak prakticky vlastně bychom mohli žít normálně. Že příroda funguje, mohli bychom lovit, postavit se na nějaký dům někde, v klidu, někde v lese, aby jsme byli u zdroje, pěstovat si zeleninu. Co by nám chybilo? Někde u vody pěkně. Vodní elektrárna. It uses the river's movement and turns it into electricity. Look, I know what it is. I don't know how it does it. All right. How are we getting it up? Tak kroutíme, kroutíme. Jo, my si tím vlastně to zpřístupníme cestu na druhou stranu, ale otočím tam tu část, to se nejsem úplně jistý. Já to budu muset určitě přeplavat. A budu to muset Ellie otevřít a ona to pak přejde, protože má se bojí vody, že jo. Tak co tady máme? To je vole, těch šípů tady, ne? Od to sem. Viděl jsem dobře, že jsem sebral nějaký nový kvér. Viděl jsem dobře. Ne, to byly náboje do nového kvéru, který ještě jakoby nemám. A to bylo nějaký... To byl nějaký Desert Eagle, nebo co to bylo, nebo Magnum s puškohledem, ty vole, nebo co jsem to tam viděl. Jo, Ellie, ty se bojíš vody, vole, a tady ta voda ještě k tomu proudí, takže tady asi by si neuspěla. Čekej, ty vole, jak to tady vymyslet? Já budu muset určitě plavat, vole, to už je jasný. Ale nějak, abych se neutopil, abych jakoby nepropadl tím. Hlavně moc se nevytáhne nahoru.
Takže musím najít nějaký místečko, kde se jako vytáhnu nahoru. No uvidíme, já jdu do té vody. Když budeme daleko od toho... Když budeme daleko od toho kraje, tak by nás to nemělo strhnout. Jasný, no, takhle. Takhle se udržíme na místě. A jak půjdeme blíž k tomu kraji, tak tam by nás to už stáhlo. Takže to končí. Ale jak se dostat nahoru, ty vole, to vážně nevím. Se podívám pod vodou. Ty vole, to je hluboký. A nic tady nevidím, ty vole. Prdele, já se nemůžu podívat jakoby pod sebe, jo. Je tam nějaký sudy. Tak to bude těžký, ty vole. Takhle pod vodou. Samozřejmě mi vůbec nečeká, že to je takhle hluboký. Takhle hlubce bych se bál i já. Já se podívám tady do toho, co tady je. Tady z toho asi. Jo, hele. Jo, jasný, už tomu rozumím, počkej, já musím nahoru se nadechnout. Pojď. Tam je vlastně ta paleta, ten paleťák. Ta paleta je tamhle zachycená těma prknama. Musím nějak oddělat. Ale čím? To já to nevytáhnu ven, no, jakože to nějak protáhnu, jakože to. To se mi nějak nezdá. Tady tu turistu tam nedostanu, ty vole. To já se tam utopím, ty vole. Jo, ona je tam animačka, on to takhle jako uvolní. Tak to jo. Já myslím, že to budu nějak muset táhat ven, ty vole. Tak. Tak už ví, ne? Tak dělej. Tyva, tady musím také plavat, tyve. Jako upřímně, tady bych se bál i já, tyva, tady v ty kvíle rozbouřený vodě ještě hloubka jak svině. Tak, to už vyskočíš, ne? Tak já mezi tím doplavu na druhou stranu. Hlavně doufám, že tady tyve už nebudou žádný vlny těch nakažených, tyve, protože fakt nemám už moc munice. Jsme si plácli. A tam je nějaký to, ty vole. Nějaký obydlí. Tady někdo přespával. Si udělám granát, viď? Jo, mě to tady hezky udělaný. U vody, viď? Chytal jste určitě ryby. Tak jo, pokračujem dál, no. Jako určitě, já být v takovémhle post-apokalyptickém světě, kde je prostě spousta nakažených lidí,
A když nejsou nakažený, jak jsou agresivní, tak bych se prostě zdržoval od města, co nejdál. Fakt co nejdál. Byl bych někde v přírodě, v lese hluboko, kde mi nebyla ani živáčka, tam bych byl bezpečí, no. Já vím, že se to říká takhle jako snadno, jednoduše, a teď tady dělám chytrý jak svině a být v dané situaci, tak bych mluvil taky jinak. Tak se tady pojďme tyhle ty boudy. Tyjo, co jsem viděl? Jaký nábe? Jo, to je ten kvér. To je ten novej kvér. To vypadá dobře. Tak to se ukáž. Tyjo, to je nedobrej, to je takový magnum. Ty vole. Paráda. Počkej, ten chce, aby byl v tom pouzdru. Takhle. Abych byl jak cowboy, co? Jsi to hlavně dobil zásobník, vole, něco na trapáka. Co to je tady, ty vole? Právě nějaká základna. Don't even think about reaching for your weapon. Tell the girl to drop hers now. Ellie, do as the lady says. Okay. Please tell me you're lost. Oh, we didn't know the place was occupied. We're just trying to make our way through. Through to where? They're all right. But you know these people? Know him. He's my goddamn brother. Tommy. Holy shit. How you doing, baby brother? God damn. Yeah. Let me look at you. You get fucking old. Easy. It's gonna happen to you too. This is Maria. Be nice to her. She sort of runs things around here. Ma'am, thanks for not blowing my head off. Would have been embarrassing, considering you're my brother-in-law. We all gotta get wrangled up at some point. Oh. Ellie, right? Yeah. What brings you through here? That's kind of a long story. Why don't we bring him inside? Yeah. You hungry? Starving. Ty, jak se konečně setkal s bráchou, tyhle, jak jste viděli v první epizodě, jak mu tam pomohl vlastně dostat se pryč z baráku, tak po těch 20 letech, tyhle, jste setkali. No way. You guys have horses. We got a whole lot of them. Hey, Tommy, give me a hand with this. Sorry, I'll be right back. Can I? Yeah, of course. To máte tady dobře zařízený. You ever ride one? I actually have. You know, if you want, we can take him riding later. That'd be awesome. There. Hey, thanks, Tommy. No sweat. All right, let's continue the tour. OK, pokračujeme dál. Earl? Yeah? Why are you here? Weren't you supposed to head back this morning? Still waiting on Hauser and the rest of the boys to relieve me. Oh, no, you know, we'll be fine. Just go home to your family. Vypadá to až moc pohádkově, tyhle. Nevěřím tomu, že to bude takhle furt. Teda až na to, že chčí jak svině. Go ahead. We're in the control room. Steve's about to start it back up. You want to come check it out? I'd rather eat with Ellie. It's my turn anyway. I'll go. I'll come with you. Go with Maria. It's included. Joel? Come on, Ellie. Let's give the boys some space. I'm sending Tommy over. Stand by.
Ty jo, jdeme. Po tolik letech s bráchou, víš co. Vyřešit nějaký úkol. I got something for you. Last year I went back to Texas, back home. Most of our stuff is long gone. Most of it. Here. It's a little faded, but still looks pretty good. To je fotka ty jeho dcery. Co jí vlastně zastřelili tam na začátku. I'm good. You sure? I mean, I said I'm good. Okay. Well, I'll hold on to it for you. Tommy, I need to talk to you privately. Yeah, okay. Let me just check on my guys real quick. Come on. To musí být hrozný, tyve, po 20 letech se podívat na fotku tyve svý dceři, tyve, která už vlastně je po smrti. Jenže brácha už taky není co býval. To uvidíte hned zápětí. It was Maria and her father. They set up this place with the idea of being self-sustained. We got crops and livestock. Remember how we thought no one could live like this anymore? We're doing it. What do you do for protection? Adults take turns guarding the perimeter. We even got an electrified fence in the plant. You still got to deal with infected, though, right? Who doesn't? But it's the world we live in. Well, maybe you don't have to be. You sound like Marlene. Oh, basic. Hey, buddy. That's Buckley. Not much of a guard dog. That's a good boy. Pretty good to have around. To je dobrý. A to jsou nějaké jasičky. Máme plno. Tak co, kam nás vedeš? We think we got it this time. You don't believe us? I didn't say that. I'll bet you $1,000,000 it works. Sure. Make it two. We're almost ready. Ale jako v téhle době mít elektrárnu, ty ve, nebo elektřinu, tak to je fakt luxus, jako. To musím uznat. Taká blbý je, že všechno musí tak nějak opravovat jakoby z těch starých součástek, protože už není, jsou nový, aby je mohli vyměnit, že jo. To je právě to obtížné na tom. Co všechno chátrá, vole. Paráda. Elektřina běží. Jak říkám, tam je na houbě to, že prostě když ty součástky odcházejí, tak oni si nemůžou nechat jako nechat vyrobit další nový, že jo. Takže všechno má svoji životnost a když jen to odejde, tak to musí nějakým způsobem opravit, ale musí si poradit z toho, co mají. Nový vyrobit nemůžou. It's quite the crew you got here. Yeah, they're good men. This place gives them a second chance. Gives us all a second chance. So why'd you leave Boston? I've been on quite the adventure, little brother. I reckon it's got something to do with that girl. It's got everything to do with that little girl. Well, go on then. She's immune. Immune to what? Oh, come on. I know, I've seen her breathe enough spores to take down a dozen men. And nothing. Now, I wouldn't have believed it neither, but I can show you. All right.
I'll bite. Why bring her here? I was supposed to deliver to the Fireflies. The way I figure, they're your boys. You finish the job, you collect the whole damn payment. I haven't seen a Firefly in years. But you know where they are. Now, I'm not asking for much, Tommy. I just want some simple gear, enough to set me on my way. What makes you think I'd do this for you? This isn't for me, Tommy. This is for your damn cause. My cause is my family now. You ain't talking about some walk in the park here. Jesus, boy. Have Maria get some of your born-again friends to do it. They got families, too. Tommy, I need this. You want some gear? Sure. But I ain't taking that girl off your hands. This is how you gonna repay me, huh? Repay you? For all those goddamn years I took care of us. Took care? That's what you call it? I got nothing but nightmares from those years. You survived because of me! It wasn't worth it. I bring you the cure from mankind, and you wanna play the pissy little brother? We ain't back in Boston. You lay your hands on me again, it won't end well for you. The hell is that? We're under attack. You still remember how to kill, right? Yeah. Koukám, že bráchové se trošku nepohodli, ty vole. Banditi, jo. Ty vole, střílím jak babička, ty vole. Ale já zkouším nový fér. Do prdele. Jo, to je na jednu náboj, vždycky. Do prdele, co to je, hej. A že mi to jde? Skurvení banditi, vole, i tady jsou, vole. Mám poslední náboj tady do týhle srajdy. Tak vykoukni. Dobře. No pojď. Já vím, že tam jsi. Teď najednou jsou podělaný, vole, než jsem vlítnou. Myslíš si, jaký to jsou machři, ty vole? Sem běží jeden týpek. Čekej, já se na to vezmu tady to. Co? To máme ty vesty skurvený, ty vole. Taky dělá, ty vole. Já chci taky jakýhle vesty, ty vole. Tak co? Taky Terminátor, ty vole. Já už nemám čím střílet, vole. Tak, tady jsou náboje, paráda. Jako tady ty jsou fakt drsný, tyba, oni mají mé vesty, helmy, tyba, všechno. Počkej, tu jsem dal pryč takovou pěknou tyč. Třeba si doplním munici. Tady od týpku, co jsme zabili. Hele, mapa, to se určitě hodí. Kámo, nemáš nějakou munici? Původně jsi mi ji nabízel, ale teď bych ji docela i uvítal. Sekera, pěkně. Teď vůbec nevím, jestli jdu dobře, já jsem šel za tebou, ty vole. Jo, jasně, co tam kraje, takže asi jdeme dobře.
Ona má ránu, tyva, ale jestli má toho blimbáka, tak já nevím. Ale možná ho to asi zabilo. Vypadalo, že sebou švihnul, docela on nezabilo. Došli. Došli kuličky. Tyva, oni mají neskutečnou výdrž. Oh no, ještě jsem se netrefil, tyva. Dobrý. Pěkně. Jen tak dál. Tak, dobře. Ty to přežil, ty. Teď nemá žádnou vestu. Prdá. A tohle si přežije, vole, tak... Tak už nevím. Tak ty vole, a nemám čím střílet. Už mám jenom tohle, anebo luk. Já jsem otrefil, ty vole, dobře. Ty vole, čím to střílí? A do prdele to ne. Vidíš, ale to mi napadlo, že... Já mám vlastně taky. A bouchni, bouchni. Dobře. Tady mám sekeru, pojď. Dobře. Tady to jsou páprdi skurvený, tohle. Dobře. Musel toho plešky. Byl bez jeden. Kolik ještě je, ty vole? Počkej, já se podívám, jestli tam ten neměl nějakou munici. Jo, má. Dobrý. Tady jenom cihla. Tady ty mají taky. A další. A do brokovnice. To prdele, ty vole, mě se odsukají, ty vole. Dobrý. Ty vole, zase došla munice. Počkej, ještě jsem v rukovnici. To já než to tady vyměním, vole, tak... Tak pojď. Ukaž se. Musím za nima, ty vole. Já jim tam hodím zase dáreček. Nějakou munici jsme nazbírali, to je dobrý. Ale to vyšumělo, ty vole. Ono to vůbec nebouchlo. Je to Ellie, ty vole, to prdele. Haha. Stal to? No to vyšumělo. No to můžu sebrat znovu, jo. Když to vyšumělo, jo. You okay? Yeah, I'm fine. Oh man, they were coming in from every direction, and then Maria was like, we gotta run, and so we dove over these tables, and this huge guy blasted with a shotgun. Slow down. Listen, hey, are you hurt? No. God damn it. I need to talk to you. Absolutely not. You tell him to go find somebody else. Maria, I can't have this hanging over my head. Do you have any idea how many men we lost here today? What's that all about? Does that have anything to do with me? We'll talk about it later. Did he tell you where the lab is? We'll talk about it later. Later. It takes
and then I turn into one of those widows, okay? I have to do this. I don't know what else to say. Fine. Maria. Here we go. You. If anything at all happens to him, it's on you. She's thankful, you know. Yeah, I know. I'll take that girl of yours to the Fireflies. You don't have to worry about it. It's best this way. Well, maybe some real good will come of this. I need to talk to Ellie. Say again, I didn't hear you. Joe! What is it? That girl of yours. She took one of our horses and rode off. Damn it. Which way? Come on. I just saw her riding on Addie. Ježišmarja. Takhle to vypadá, až to ženský vezmou do vlastní rukou, tyhle. Hoši. To jsme na koni, jo? To je paráda, tyvo. To se taky nepamatuju, tyvo, že tady bylo. No, no. Jsme zpátky ve středověku, dá se říct. She couldn't have gotten far. We'll find her, don't worry. Stubborn kid. Ježišmarja, ona vběhla ještě někam do tunelu, tyhle. Tam budou tyhle nakažený, ne? Z tohohle nevzejde nic dobrýho. Vůbec nic. Tak kudy se teda vydala? Tak kudy se vydáme? Tam je nějaká odbočka. Ta běžela určitě tudy. Jasně, jo, tady jsou i stopy. To jsem zvědavý, jak tohle skončí, tyhle. Kurva. Jo, tudy. There. Four tracks. Okay, good. A ta příroda je fakt nádherná, tyhle. No? I ty koně ne, prostě nádhera. Tam nějaký auto. Do prdele, to je past. Jako teď za to může fakt Ellie. Teď za to může Ellie, vole. Protože ty ve... Nechápu, proč jsi... Šla někam do prdele. Nafackoval bych jí za to, ty vole. Tak vystřel. Jo, tam nahoře. Odkud to hodil ten kretén? Tak to vyšlo dobře. Teď nevím vůbec, odkud to vystřelil. Tamhle. Do prdele. Tady to nesnáším, to, až se netrefím. Jo, dostal to do čela. Kam běží? Měl se blembáka, jo, ty mi nevím, říkej. Teď je tu, hej. Tak pojď. Ty
To není možný, ty vole, oni jsou jak z pancířů, ty vole. Do prdele. Už zdechnul. Tady je za tohle se fakt může Ellie, ty vole. Kurňa. To mě fakt nasrala. Kdyby neběžela, vole, někam do prdele, vole, tak se tady to stát vůbec nemuselo. Čekaj, já to tady chci nejdřív to obejít, protože ono většinou po těch přestřelkách po nich zůstává docela dost munice. Takže to ještě takhle jako ty mrtvoly obejdu. Tady nic. Lékárna. Já nevím, proč ona prostě zdrhala. Ty vole, se naštvala, urazila se, ty vole, ženská, no. Tím se nechci dotknout všech ženských, ale ty vole, tohle je jejich unikátní vlastnost. Co si budem povídat? Tak tady ještě taky jeden skapal a nic tady není. Tak jak jsme na tom, počkej, hele, brokáda, prázdno. Tady máme 9 nábojů. Na obranu ještě není to nejhorší, máme ještě tak šípy a nějaký granáty. Tak kde mám to koně? Mám to ohři. Tady, tak pojď. A jdeme za tou zlobivou děvčicou. A dají bacha, že ji tam pak najdeme a ona tam bude obklopená nakaženýma a bude tam dělat pomoc, pomoc, já jsem taká kráva. Co jí to pro boha napadlo, ty vole. Kam se jako myslí, že běží, ty vole, já si myslím, jako, že vezme koně a zachrání celý svět, nebo... To prostě člověk nepochopí, no. A další... obydlí, takže další určitě nepřátelé, vole, dávaj bacha. Máme tam ten kůň, jo. There you looks clear. Tak to jsem zvědavý, toho, co tady našla, teda úžasnýho. Ellie? No jako, barák je to pěkný. Ellie? Ono pev klidu, ne? Ještě jsem nahoře. My jsme tam malé chcípli, vole. Kvůli ní. A ona je nahoře. Pohonička. Kdyby neměla tu protilátku v sobě, ty vole, jak by jí tam nechal, ty vole, nejlepší. To je za tohle z toho. A teď si počká, vole, já to tady nejdřív prohlídnu. Já se neposeru. Tady seš ty. Zvěrstvo. Ty ona ani nepřijde, ne? Ona prostě jenom řekne, já jsem tady nahoře.
To tak kde je? Osmdesát koupelen tady. A bude tady na konci, ne? Is this really all they had to worry about? Boys, movies, deciding which shirt. Ona je v klidu, ty vole, teď my jsme tam teďka klidně zhebli málem. A ona je v klidu, ona se tam čte, prostě, ty vole. And if I say no. Do you even realize what your life means? Huh? Running off like that, putting yourself at risk, it's pretty goddamn stupid. Well, I guess we're both disappointed with each other then. What do you want from me? Admit that you wanted to get rid of me the whole time. Tommy knows this area. Oh, fuck. Well, I'm sorry. I trust him better than I trust myself. Stop with the bullshit. What are you so afraid of? That I'm gonna end up like Sam? I can't get infected. I can take care of myself. How many close calls have we had? Well, we seem to be doing all right so far. And now you'll be doing even better with Tommy. Not her, you know. What? Maria told me about Sarah. Ellie? And... You are treading on some mighty thin ice here. I'm sorry about your daughter, Joel. But I have lost people, too. You have no idea what loss is. Everyone I have cared for has either died or left me. Everyone fucking except for you. So don't tell me that I would be safer with someone else, because the truth is I would just be more scared. You're right. You're not my daughter. And I sure as hell ain't your dad. And we are going our separate ways. Get it together. We're not alone. There are two walking in. There's more inside already. OK, no, zase problémy a zase kujení. Jako to, co jsem říkala, to bylo docela smutný, no, ale smutný je taky to, že tady můžeme chcípnout. To je taky dost smutný. Já nevím jak vám, ale mi to smutný přijde teda. My zatím neví, kde jsme. Takže nebudu hned střílet, ne? Bylo mi daleko příjemnější, že mu vrazil sekeru do držky, vole. Přesně takhle. Pojď blíž. Neboj se. Pojď blíž. To je zmrt. Děláš si prdel. Ona mě rozsekal, ty vole. S tou mačetou, jak se to tam dával, ne? Ani nesedou, kurva. Čekaj, je tady nějaký zmrt, ne? Ty budou dole asi. Dobrý, já jsem jenom proč se to obešel. A je. Pojď nahoru, pojď. Čekám to na tebe. Pěkně. Do prdele. Ty krásu. Taký salto, jaký tam hodil. Zabilo ho to? Alright. House is clear. Let's get back to the horses. Protože jo? No ale on to salto jak udělal, ty vole. Čuj ne, on je úplně na sračky, ty vole.
jsem ho trefil jenom do hlavy. A co za mi páprdě, ne? Čím na ně, ty vole? Kreténi. Bude mi nebyli páprdi, vole, když jakoby v těch jejich řadách, vole, nejsou vůbec žádný děti nebo mladý. Furt to jejich moto, vole, jen silnější přežije a takovýhle keci, ty vole. Kam šli? Tady jsou. Tak podělí, vole. Jo, počkej, tady jsou už nějaký zavřený dveře, tam jsem nebyl. Jasně, tady 10 tablet. Kolik už toho? Máme 70. Lékárny, určitě lékárny, těch potřebuji nejvíc. A granáty taky. Ty jsou výborné. Granáty mám rád. We're clear. You want a hand up? I got it. There she is. Kids will be watching movies tonight. Where is this lab of theirs? It's all the way out, University of Eastern Colorado. No bighorns. Ellie, get off your horse. Give it on back to Tommy. I'm gonna hang on to this fella, if that's all right with you. Go on, don't make me repeat myself. What are you doing? Your wife kind of scares me. I don't want her coming after me. Sorry for stealing your horse. Well, come back to town. Let's discuss it at least. You know me, my mind's all made up. University, Eastern Colorado. How do I find this lab? It's in the science building. Looks like a giant mirror. You can't miss it. Care of that wife of yours. There's a place for you here, you know? You good? I'm good. Adios, little brother. Called turnover. And if you clear the 10 yards, then you're back at first down? First down, that's right. Man, it's confusing. You just gotta play it a couple times. It all makes sense. Hoši, já už jsem to říkal jednou a říkám to zas a budu to říkat vždycky. Tady ta hra je jedna z nejlepších her, co jsem kdy hrál. Prostě je. Musíte uznat sami, prostě takovýhle příběh, emoce v těch obličejích, prostě fakt super, ty vole, fakt super, nejlepší hra. Viděli jste prostě, jak se v jednu chvíli s ní hádal, pak ona mu vlepila do ksichtu jeho dceru, že jo, teď on prostě, to je jeho achilová pata, prostě jak mluvíte o jeho dceři, tak on je prostě v prdeli z toho, že jo. No a on hned na ní zautočil taky, že jo, dost emotivně, to a to, že prostě jí řekl, ty nejseš moje dcera, já nejsem tvůj otec, prostě, hotovo. No a nakonec se mu to všechno rozleželo v hlavě a
putuje s ní. A ona, ještě se mi líbilo, jak ona mu řekla, že prostě všichni, který znala nebo měla ráda, tak buď umřeli, nebo jsou pryč, kromě jeho. Jo, je to úžasná hra, je to fakt úžasná hra. Mně pro ten díl je to vše, já vím, byl trošku delší, ale tak já si myslím, že vám to vadit nebude. A já vám děkuju za pozornost, určitě. Pokud se vám líbil tady ten díl, tak dejte určitě like, dejte klidně nějaký komentář pěkný, třeba o tom příběhu, jak to na vás zapůsobilo, jak se vám to prostě líbí nebo nelíbí, určitě tam něco napište. Takže ještě jednou díky moc a zase u dalšího dílu, čau.